Lužice, obec v okrese Hodonín. Název obce je odvozen od obecného jména Luh, to je močálovitý nížinný terén na břehu řeky. Díky své bohaté historii má obec i tradice, které jen tak něco nezlomí. Pane starosto, o jakou akci se jedná a čím je letos výjimečná? Jedná se o tradiční lužické vinobraní. Letos je výjimečná tím samozřejmě, že lužické vinohrady na Kratinách byly do značné míry zasaženy taky tornádem, takže některé vinohrady přežily, ale mnoho vinohradů nepřežilo, bylo chyceno už tou pondělní bouřkou před tornádem, kde byla poničena úroda a to tornádo to dorazilo. Takže vím od vinářů některých, že skutečně nesklidí letos nic, některé vinohrady se podařilo zachránit a věříme, že tak ty katastrofy, které nás teď potkaly v posledních 2-3 letech, jsou za náma a teď, že i ty lužické vinohrady budou rozkvétat, rozvíjet se a přinášet nám dobré hrozny a dobré víno. Myslíte, že akce tohoto typu by se měly nadále konat a že to lidi i psychicky podpoří? Konat by se určitě měly, samozřejmě, že ta nálada je cítit, ta nálada na to úplně na takovýto juchání a slavení není úplně optimální, je tady mezi řadou lidí taková únava z té zasažené oblasti, takže je to snaha ty lidi povzbudit samozřejmě takovými těmahle akcemi, aby měli možnost přijít na jiné myšlenky, potkat se známýma, s přátelema, takže je to taky o nich, jako jak budou chtít, jak budou aktivní, my neděláme nějakou velkou kampaň nebo nějakou reklamu, jsou to tradiční akce, nechceme, je to citlivé, nechceme se nějak vnucovat nebo ty lidi do něčeho tlačit, je to skutečně v těchto týdnech je to citlivá záležitost. Jak obec podporuje vinobraní, vůbec konání tady té akce? My jsme spolupořadatelé, je to samozřejmě akce Slováckého kružku mužáků a obce, takže my zajišťujeme nějaké to technickou přípravu, finančně se podílíme taky na té akci, je to standardní, každý rok to tak obec má a snažíme se skutečně ty akce podporovat, snažíme se tady tyhle ty tradice kroje a ten folklor tady udržet, je to lopotná práce, ti mladí dneska mají obrovské možnosti všeho možného, ale myslím si, že se z toho nejhoršího dostáváme pomalinku a že nám dorůstá generace, jejíž rodiče chodili v těch krojích, mají k tomu blízko, takže věříme, že by se to mělo v těch Lužicích začít taky pomalu zvedat. Průvod krojovaných obcí, nesení symbolického obrovského hroznu, zarážení hory, tanec, zpěv, pozbuzení a dodání energie. To byl úkol letošního vinobraní v nelehkých chvílích. Jak vinobraní v Lužicích probíhá? Jako první poprosíme pana starostu o povolení o konání vinobraní, potom se jde průvodem sem s hroznem a tady probíhá zábava. Jak probíhá zarážání hory? Tak přijdou mužáci, kteří si přečtou horenské právo, dají slib hotařů a poté zarazí horu a mají za úkoly uhlídat před někým, kdo by chtěl zebrat. Kdo dnes hraje k tanci a poslechu? Dneska hraje dechová muzika Miločanka. Akcí na zlepšení nálady není nikdy dost, aby lidé cítili, že je svět zase alespoň na chvíli bez starostí. Jakou další akci obec Lužice chystá? Další akce hned příští týden tady v tom areálu bude výstava chovatelů, králíku, drůbeže a dalších věcí a je to spojeno s takovou akcí, my to nazýváme Den kopce, tady nedaleko 200 metrů je v Lužicích takový navezený kopec, kde se prezentují jednotlivé spolky, takže to bude taková další akce. Pak se na konci září chystá dominantně Sokol z obcí, chystáme takové slavnostní otevření Sokolu, protože my jsme už otvírali to Sokolu několikrát a jednou nám tomu zabránil covid, jednou nám tomu zabránilo tornádo, takže teď do třetice budeme v takové malé míře komorní chtít udělat otevření té Sokolovny a potom počítáme někde v listopadu setkání s důchodcema, takové už tradiční akce, takže tam by mělo být v listopadu, no a pak už budeme chystat advent a vánoční aktivity. Samozřejmě na ty akce všechny srdečně zveme, byli bychom rádi, kdybychom se dostali do nějakého normálního režimu a sledujte naše webové stránky, sledujte informace, sledujte hlášení rozhlasu, kde už o těch akcích budou postupně informace, budou samozřejmě lidi i zváni a myslím si, že bychom měli postupně nastolit i takový ten režim normální toho potkávání se a veselit se bychom se měli začít pomalu, takže doufáme, že se to pomalu k tomu bude blížit a k tomu směřujeme.